Jo, já jsem byl z toho v šoku, protože já jsem nečekal, že budu zván na takový hezký program. A nakonec jsem musel konzultovat, protože já jsem se bál, ale já si myslím, že je to dobrá volba, jsem z toho nadšený a těším se na to. Nemám, ale to, já si myslím, že to bude úplně podobné otázky, co ptají ty novináři, jak dlouho jsem tady a kde jsem studoval a jestli už piju české pivo. To je česká otázka. Třeba jestli ví, kde je Ghana. Trošku jo, já mám trému vždycky před kamerou, ale tak snad s časem nebo v průběhu se trošku uklidní. Tak já vám moc děkuju a přeju hezký večer. Hezký večer.